Ahoj, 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 zdraví vás Minecrafták a toto je jenom krátká pozvánka na livestream, který se bude konat v sobotu od 16.00 neboli o 4 hodin odpoledne na adrese, kterou vidíte v popisku videa na own3d lomeno krafák lomeno nějaký číslo, který si nepamatuju. A co se bude dít, tak tady na to, co se díváte, tak tadyhle já budu stavět takovou bránu, která pak v budoucnu někdy povede do takových schodů, který povedou do podzemí. Ale hlavně budu stavit tu bránu a neslibuju vám, že to bude nějaká extrémní sranda, jakou zažíváte možná, doufám, u mých let's playů. Bude to spíš taková odreagovačka, můžete se kouknout, jak stavím a tak, prostě takovej normální, prostě živý vysílání, prostě mě, jak hraje Minecraft a budu se snažit mít i webkameru, ačkoliv ta webkamera mi dělá to, že vždycky po nějaký době se zasekne obraz a už nevysílá dál. Já si myslím, že to je tím, jaký mám problémy s počítačem, protože mi začínají odcházet USB porty a asi mi umírá severní můstek. Myslím, nevím, prostě mám nějaký problémy s kompem. No, takže zítra ve 4 odpoledne adresa v popisku videa, mějte se hezky, díky, možná, že se uvidíme a jinak budu se snažit dát záznam pak na YouTube, pokud se mi to povede. Tak jo, ahoj, mějte se, ahoj, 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 zítra, ahoj, ahoj, ahoj.